Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji, že jste přišli. Já se držím velice krátce, pár věc, slov. Mé jméno je Richard Bunič, pracuji v České knihovně jako vedoucí zahraničních knihoven. Před rokem a něco výše měsíce jsme otevírali, možná tady někdo byl z vás, možná ne, jsme otevírali v druhém patře francouzskou a frankofonní knihovnu, která pozůstala doteď dvou regálů, ale už jsou tam knížky. To je fajn, když si klidně podívejte, když budete mít možnost. A proč to vlastně vykládám, proč jsem francouzské a frankofonní knihovny, jeden důvod vlastně, že kvůli té příležitosti té otevření knihovny vlastně máme dnes vzácného speciálního hosta pana Devilla tady v naší knihovně. Protože na tom otevírání byl zástupce hodně velvyslanectví, kulturní ataše velvyslanci a jedna z nich byla i kulturní ataše z Kanady. Potom po pár měsíců po té otevírání té francouzské a frankofonní knihovny přišla i paní velvyslankyně, paní velvyslankyně z Kanady a my jsme se domlouvali, jaké vlastně programy vzdělávací kulturní by pro nás mohla velvyslanectví dělat a to ovoce toho prvého domlouvání je právě návštěva pana Devilla tady u nás v Brně, kde vlastně bude mít takový autorský večer a tak tomu jsem velice rád. Je to jedna z mnohých těch vlastně věcí, akcí, která už proběhly za francouzskou a frankofonní knihovnu. Jsem velice rád, že to vlastně žije a že se můžeme potkávat do knihy. To je ode mě asi všechno, já nebudu moc říkat ani k panu Devillovi osobně, myslím, že to má v té prezentaci, jen bych vás chtěl upozornit možná na pár věcí. My máme u nás ve fondu absenčně k vypůjčení dvě publikace ve francouzštině. Ty si můžete půjčit domů, jinak máme všechny vlastně české překlady prezenčně, to tady bohužel musí zůstat v knihovně. A potom ale máte možnost zakoupit si dneska večer vlastně český překlad nejnovější publikace, ve zlomku vteřiny, to děkuji kolegovi tady z nakladatelství Centrála a nejdřív bude prezentace pana Devilla, otázky z vaší strany, když budete mít zájem a otázky a potom vlastně bude, když budete chtít i autogramy a podepsaní knih. Ale autograma bude i zítra, pan Devill tady zůstal 2 noci, zítra bude 13.11. na Čápkově v knihkupectví Kapitola, autogramy taky, takže máte možnost, když to dneska nestihnete, takže můžete ještě přijít zítra v 18:00 v knihkupectví Kapitola na Čápkově. Taky 18 hodin, už se opakuju. Tak jo, to je ode mě všechno, děkuji moc, děkuji panu Devillovi, že je tady a ještě samozřejmě velice důležitá osobnost, kterou nemůžu pominout, je můj kolega Jaroslav Stanovský, kterým jsem velice vděčný, že se ujme dnešního překladu z francouzštiny do češtiny. Eh bien, bonsoir, merci d'être venu. Dobrý večer, děkujeme, že jste přišli. Vous nous entendez bien ou ça serait mieux qu'on prenne le microphone? Slyšíme se dobře, nebo je potřeba mikrofon? Oui. Ça va comme ça? Okay. Alors, ce soir, moi, ce que je vais faire, c'est que je fais une présentation qui dure à peu près une demi-heure de mon dernier livre, Můj bridge. Dneska vám představím 2 asi 30 minut moji poslední knihu, která se jmenuje Můj bridge. Après, je vous laisse poser des questions sur ce livre-là ou sur d'autres livres que j'ai fait avant. A poté bude čas na debatu, buď o této knize, nebo i o dalších knihách, kterou jsem napsal. Et après, je peux signer les livres s'il y en a qui ont envie de se les faire signer. A když budete mít zájem, tak vám rád podepíšu. Donc, je commence avec ça. Donc voilà, moi j'ai fait beaucoup de livres autobiographiques. Já dělám mnoho komiksů, které jsou vlastně autobiografické. Et quand je parlais de moi à Jérusalem, moi en Corée du Nord et moi en Chine, je me disais ça serait bien de parler de quelqu'un d'autre un jour. A protože už jsem mluvil o sobě v Jeruzalémě, o sobě v Číně, o sobě v Pyongyangu, tak bych byl rád, chtěl jsem taky mluvit o někom jiném, než jenom o sobě. Alors, mon choix s'est arrêté sur ce garçon qui s'appelait Edward Muybridge. Takže moje volba se zastavila, vybral jsem si tohoto pána, který se jmenoval Edward Muybridge.
Et j'ai rencontré l'existence d'Edouard Muybridge quand j'étais étudiant en dessin animé. A já jsem vlastně zjistil, že někde jako Edward Muybridge existuje, když jsem studoval animaci. Il a fait un livre qui décrit beaucoup de mouvements que tous les gens dans le dessin animé utilisent comme référence. A napsal knihu vlastně o pohybu, kterou ti, kteří se zabývají animací a komiksy, tak používají jako takové referenční dílo. Voilà, c'est ces deux livres-là, Human in Motion et Animal in Motion. A jsou to vlastně dvě knihy tedy. Jedna je Člověk v pohybu a druhá je Zvíře v pohybu. Donc c'est des photos qui datent de 150 ans, mais c'est un livre qu'on achète encore aujourd'hui. Jsou to vlastně fotografie, které mají už 150 let, ale ta kniha se pořád prodává a pořád používá. C'est ce qu'on appelle un best-seller. Dá se říct, že to je bestseller. Donc moi je travaille dans un petit studio, je ne sais pas pourquoi j'ai mis cette photo. Et après avoir découvert Muybridge, j'ai entendu l'histoire de sa vie. Et là je me suis rendu compte que c'était plus que juste un photographe qui avait fait Human in Motion. Vlastně já jsem se začal dozvídat něco o Muybridgeovi, tak jsem celkem záhy zjistil, že to nebyl jenom fotograf, který se zabýval lidským pohybem. Donc il a d'abord été un photographe célèbre, il a rencontré l'homme le plus riche des États-Unis, il a pris la photo du cheval au galop, qu'on connaît tous, et puis bon, il y avait aussi une histoire avec un fusil qui est dans le milieu du livre. Vlastně byl to v prvé řadě známý fotograf. Během své cesty a během své kariéry potkal nejbohatšího muže Spojených států. Poté udělal fotografie koně v pohybu, které jsou vlastně nejznámější. A poté měl takovou jako aféru s pistolí, kterou já popisuji ve své knize. Donc moi qui ai toujours rêvé de faire un western, il y avait tous les éléments d'un film western. Takže když jsem jasně snil o tom, že někdy udělám nějaký western, tak jak vidíte, jsou tady v podstatě všechny elementy, které vytváří dobrý western. Donc Muybridge arrive en 1850 aux États-Unis, lui il vient de l'Angleterre. Muybridge přijíždí do Spojených států v roce 1850, protože pochází z Anglie, byl to Angličan. Il commence en tant que libraire, mais ça l'ennuie beaucoup et il décide d'aller en Californie. Začal ve Spojených státech jako knihovník, ale hodně ho to nudilo a rozhodl se tedy, že pojede do Kalifornie. En Californie, il rencontre un photographe et finalement ça ne marche pas, la librairie à San Francisco, et il décide de rentrer au pays en Angleterre. Vlastně v Kalifornii se rozhodl, že bude pokračovat jako knihovník, ale mu to nešlo a rozhodl se tedy, že se vrátí do Anglie. Donc il prend les stagecoach, donc la diligence, et il a un accident, il se cogne la tête en fait. Takže vlastně nasedl na dostavník ale měl nehodu, při které si rozbil hlavu. Donc il reste 9 jours dans le coma et quand il se réveille, son caractère a changé. Il devient très colérique, beaucoup de colère. Byl tedy 9 dní v komatu a potom, co se probudil, tak se jeho charakter zcela změnil, jeho osobnost a stal se ten člověk, který byl mnohem více cholerický. Donc il rentre en Angleterre, chez lui, il se guérit et après il apprend la photographie. Takže se vrátil do Anglie, uzdravil se a začal si živit fotografování. Alors qu'avant son accident, c'était pas quelqu'un d'artistique. On dirait que c'est arrivé après son accident. Takže vlastně před tou nehodou, tak neměl nic společného s uměním. Vlastně všechno to, co vlastně díky čemu je dneska známé, přišlo až po té nehodě. Donc il arrive au début de la photo. À l'époque, ça s'appelait des daguerréotypes, c'était sur des plaques de métal. A když vlastně začal fotografovat, tak je to ještě doba daguerreotypie, což je takový jako předchůdce fotografií, kdy se fotilo na kovové desky. Et en faisant mes recherches, j'ai découvert ce que les gens comprenaient de la photographie au tout début. Et j'ai trouvé ça extraordinaire. Takže když jsem vlastně dělal výzkumy, když jsem se více zajímal o to téma, tak jsem zjistil, co vlastně lidé chápali a viděli, když měli fotografii tehdy a přišlo mi to velice zajímavé, pozoruhodné. Donc les gens, par exemple, ils disaient, mais eux, sur la photo, est-ce qu'ils peuvent nous voir? Například si říkali, jestli pak ty, co jsou na fotografii, nás můžou vidět. Et ils demandaient aussi au photographe, quand la personne va mourir, est-ce qu'on va pouvoir regarder la photo? A taky se ptali fotografa, jestli, když ten člověk, který je na fotce, zemře, jestli je možné si tu fotografii nechat. Donc la photo avait encore cet aspect magique qu'elle a plus aujourd'hui. Takže se dá říct, že vlastně fotografie měla ještě určitý magický nádech, který dneska už nemá.
Donc personne riait sur les photos parce que pour poser, il fallait tenir 15 minutes au moins. A nikdo se nesměje, protože proto, aby se dal vzít fotograf, aby se dal vyfotit, tak tam museli lidi čekat třeba 15 minut, nebo 15 minut se nehýbat. Donc souvent sur ces vieilles photos, quand il y a un enfant, il est flou parce qu'il bougeait. Takže proto, když je na těch starých fotkách dítě, tak je často rozmazané, protože děti se samozřejmě hýbají. Donc Muybridge, qui n'arrive pas à tenir en place, il décide d'aller prendre des photos de paysages au lieu de prendre des photos de portraits. Ale Muybridge, který se nudil, který nebyl schopný vydržet na jednom místě, se rozhodl, že začne fotit krajiny a místo toho, aby fotil portréty. Donc il va dans le parc du Yosemite et il prend de très jolies photos d'une nature, d'un parc qui était tout nouveau pour les Américains parce qu'ils venaient de gagner la guerre contre les Espagnols sur la Californie. Vlastně vrátil se do Ameriky a začal fotit přírodu v Yosemiteckém parku, což bylo i pro Američany něco naprosto nového, neboť Yosemite se vlastně nachází na území, které jenom pár desítek let předtím vyhráli ve válce proti Mexičanům. Donc ces photos deviennent très populaires et il devient en fait un des photographes les plus connus des États-Unis. A tyto fotografie ho proslavily a Muybridge se stal jedním z nejslavnějších fotografů ve Spojených státech. Voilà, le gouvernement lui demande d'aller après prendre des photos sur la côte ouest. Avant de dire ça, je vais dire que sur ce dessin-là, il fallait beaucoup de matériel quand on faisait une photo à l'époque. A ještě jen potřeba říct, že když se tehdy fotilo, tak bylo potřeba spoustu materiálu a spoustu vybavení. A ouais, il fallait préparer la photo, aby se připravila fotografie, prendre la photo, samozřejmě vyfotit potom fotografii et après la développer. a poté ji vyvolat. C'était un long processus. A byl to dlouhý proces. Et il fallait transporter 50 kg de matériel dans son dos. A bylo potřeba přenést 50 kg materiálu, 50 kg zařízení. Donc voilà, après, ça c'est un portrait qu'il a fait de lui. A tohle je jeho autoportrét. C'était pas quelqu'un de très aimable en fait. Et il a toujours, sur chaque photo, il a toujours l'air très sévère. A zdá se, že nebyl úplně milý, protože na všech fotografiích má takový jako velice přísný výraz. Ça c'est un autre portrait qu'il a fait de lui. A to je jeho další autoportrét. Bon là il y avait un assistant qui a pris la photo, parce que sinon c'est pas possible. Měl asistenta, který mu pomohl s tím, aby tohle foto bylo vyfocené, protože jinak by to samozřejmě nešlo při tehdejší technice. Et le gouvernement américain l'a envoyé prendre des photos de phares, de lighthouse, le long de la côte américaine. A vlastně vláda americká, vláda Spojených států amerického vyslala, aby fotil majáky na pobřeží, zejména na západním pobřeží Spojených států. Et les photos, on le voit, elles sont très belles. Il y a deux silhouettes de personnages, on voit la dimension, il y a une profondeur. Il avait vraiment un œil artistique qui n'était pas tous les photographes de l'époque avaient. A vlastně na této fotografii vidíme, že to jsou fotky, které jsou krásné. Vidíte tam dvě postavy, vzadu je maják, je tam vidět nějaká hloubka, je vlastně, jsou zachované dimenze. Dá se říct, že Muybridge měl určitě jako fotografické vidění, zároveň umělecké, které zdaleka ne všichni fotografové v té době měli. Donc on l'envoie aussi en Alaska, on l'envoie un peu partout. Voilà, c'est le premier photographe à mettre les pieds en Alaska, parce que l'Alaska a été acheté en 1865. Takže vlastně byl jeden z prvních fotografů, který byl vyslaný na Aljašku, protože Aljaška byla jenom těsně předtím koupená od Ruska. Et on voit, parce que là c'est des poupes plutôt orthodoxes, alors que l'Alaska aujourd'hui, je pense plus qu'il y ait beaucoup de poupes orthodoxes là-bas. Takže jako zajímavost jsou tady na téhle fotografii ortodoxní popové, a což je vlastně taková jako dobová zajímavost, protože si nemyslím, že dneska by na Aljašce bylo příliš mnoho takových pravoslavných kněží. J'ai trouvé ces photos dans les archives de l'État de l'Alaska. A tyto fotografie jsem našel ve státním archivu na Aljašce. C'est les plus vieilles photos que l'État de l'Alaska possède. A jsou to nejstarší fotografie, které stát Aljaška vlastní. Donc voilà, il se promène avec son laboratoire et il prend des photos, même des fois dans la rue. Quand il y a eu un tremblement de terre, il faisait du reportage et il pouvait prendre des photos presque instantanément. Takže on měl vlastně pojízdnou laboratoř, díky které se mohl všude možně pohybovat a fotit. Takže například, když došlo k zemětřesení, které zničilo San Francisco, tak on tam byl na místě a mohl to fotit a dokumentovat. Donc un jour, il rencontre Leland Stanford. A jednoho dne potkal na Stanforda, qui était l'homme le plus riche des États-Unis parce qu'il avait construit le chemin de fer de la côte ouest. Což byl nejbohatší vlastně magnát ve Spojených státech té doby. A
investoval do železnice a postavil železnici na západní pobřeží. C'est pas qu'il aimait la photo, mais lui, il aimait beaucoup les chevaux, par contre. Ten zrovna úplně neměl fotografie, ale miloval koně. Et à l'époque, les gens qui aimaient les chevaux, il y avait une grande question qui se posait. Est-ce que le cheval, quand il court au grand galop, est-ce qu'il quitte le sol? A vlastně tehdy si lidé, kteří se zajímali o koně, tak si pokládali otázku, jestli když vlastně kůň, ne klusák, když je kůň v trysku, tak jestli se dotýká země nebo ne během trysku. Et puis il avait décidé de résoudre cette question en prenant une photo. A on se rozhodl, že tuto otázku vyřeší a vyřeší tak, že vyfotí toho koně. Donc voilà, il rencontre Muybridge et il lui pose la question, est-ce que c'est possible de prendre un cheval et de savoir le mystère du cheval au galop? Et Muybridge lui dit, c'est pas possible. A on teda potkal Muybridge a zeptal se ho na to. A zeptal se ho, jestli je pomocí fotografie možné vyřešit tohle tajemství toho koně v trysku. A Muybridge mu řekl, ne, možné to není. À l'époque, on était encore à prendre des photos avec un chapeau, à compter jusqu'à 10 et d'en remettre le chapeau. Et voilà, la photo était dans la boîte. Protože tehdy se ještě fotografie tak, že se vlastně přikryl se fotoaparát kloboukem, pak se klobouk odklopil, počítal se do 10, pak se zase přiklopil, takže vlastně při téhle technice to nebylo možné. Donc Stanford, il a dit, il va falloir trouver un moyen, parce que c'était pas le genre de gars à qui on pouvait dire non, c'est pas possible. Takže Stanford vlastně řekl, je potřeba to nějak myslet, protože to nebyl úplně člověk, který měl ve zvyku, nebo kterému bylo možné říct ne. À l'époque, le cheval, quand on le mettait en image, on le dessinait comme ça au grand galop. V té době, když se vlastně kreslil kůň, který byl v trysku, tak jeho obrázky vypadaly takhle. Aujourd'hui, ça paraît bizarre. Což dneska vypadá bizarně. On dirait plutôt une grenouille qui saute ou quelque chose dans le genre. Řekli bychom, že to vypadá spíš jako žába, která skáče nebo něco takového. Donc il le faisait quitter le sol, mais en extension. Ce qui, en fait, on a su plus tard, était faux. Protože když je malovali ti malíři, tak vlastně nechávali ty koně, nebo ti koni byli kresleni tak, že opouštěli zem, že se nedotýkali země, ale zároveň měli dostažené nohy, což se později zjistilo, že takhle to prostě není. Donc Muybridge travaillait avec ce genre de caméra, il a essayé de prendre les premières photos, ça ne marchait pas, c'était flou, c'était très compliqué. Takže Muybridge vlastně pracoval s fotografickým přístroji, které byly tehdy k dispozici, ale nefungovalo to a většinou to bylo velice rozvazané. Donc Stanford a dit, on continue, on va réessayer. A Stanford řekl, nevadí, pokračujeme, musíme to zkusit znova. Donc entre-temps, Muybridge a des petits soucis de famille, A v mezičase měl Muybridge takové menší rodinné problémy, voilà, qui l'amènent à assassiner quelqu'un. které vedly k tomu, že někoho zavraždil. J'en ai profité pour mettre un peu une animation dans ce moment de sa vie. Takže vlastně jsem tento moment v jeho životě znázornil pomocí animace. Voilà. Et plus tard, il est revenu sur le travail après avoir été jugé et s'en être sorti. Il a continué à travailler sur le cheval. Potom byl souzený, dostal se z toho a pokračoval ve své práci na fotografii koně. Donc il a failli mourir il a failli être pendu, mais au lieu de ça, il a continué à travailler sur le cheval. Takže málem byl pověšený, ale nakonec jsem toho pokračoval v práci na fotografii koně. Alors ce qu'il a fait avec Stanford, c'est de construire ce bâtiment et tout ce qu'il y a alentour, en fait, avec beaucoup d'assistants. Takže vlastně došli nakonec k tomu, že se ve spolupráci s Stanfordem postavili tento areál, nebo v tomto areálu udělali tu budovu a všechno, co je kolem, se spoustou asistentů, kteří pomáhali v tom jejich díle. Aujourd'hui, on calcule que pour avoir la photo du cheval au galop, ça coûterait à peu près $1 million. Dneska by se dalo říct, že při dnešních cenách by vlastně vyfotografování toho koně, tak jak to dělali oni, stálo asi $1 milion. Donc Stanford, c'est un peu le Elon Musk de l'époque, pas de problème. Ale protože byl Stanford v podstatě Elon Musk svojí doby, tak to opravdu nebyl problém. Alors, ici, il y a 12 appareils photo, un accolé un à côté de l'autre. Tady vlastně na té fotce, tam v tom průzoru je 12 fotografických aparátů, jeden vedle druhého. Parce que il voulait avoir la séquence au complet du cheval qui courait. Protože chtěli mít kompletní sekvenci toho koně, který běží. Donc le cheval courait à toute vitesse là, là-dessus. Takže vlastně kůň probíhal pro rychlostí tam koridorem. Et il y avait une corde qui reliait, qui était attachée sur chaque appareil photo qui passait
passait comme ça devant le cheval. A byl tam ke každému aparátu byl natažený provaz, který procházel jako před tím koněm a před tím místem, kde koň poběží. Donc en courant, le cheval déclenchait chaque appareil. Takže vlastně kůň sám, když probíhal, tak spustil všechny fotografické aparáty. Donc dans le livre, j'explique comment Muybridge est en arrivé à ça, mais c'est une idée qui est juste extraordinaire. A vlastně před své knize více vysvětluju, jakým způsobem se Muybridge dostal k tomuto nápadu, ale je to nápad, který je opravdu pozoruhodný. Donc quand on voit le cheval, on voit ça. Takže když vlastně vidíme toho koně, tak Et vidíme c'est impossible de savoir s'il quitte le sol ou s'il quitte pas le sol parce que c'est trop rapide. a vlastně takhle není možné vidět, jestli opouští tu zem nebo ne, protože to je příliš rychle. Alors lui, il est arrivé à prendre, à construire tout ça, à prendre sa photo, et ça c'est le résultat final qu'il a pu montrer à Stanford. Ale podařilo se mu zkonstruovat tu budovu, vymyslet ten experiment a tohle je výsledek, ke kterému došel a který mohl ukázat Stanfordovi. Et là, Stanford a pu voir l'image 2 et 3, A Stanford mohl vidět tedy obrázek 2 a 3, et il a vu que effectivement le cheval quittait le sol, a viděl, že opravdu kuň se nedotýká země v určitém momentu. mais pas du tout quand il est en extension comme une grenouille, Ale rozhodně ne, když má nohy roztažené jako žába, mais quand il se regroupe comme ça. ale naopak, když se ty nohy spojují nebo blíží se k sobě. Donc voilà, cette photo, la photo que Muybridge a fait a été vendue dans le monde entier et a été dans tous les magazines de l'époque et ça fait beaucoup parler. Takže ty fotografie vlastně byly prodávané po celém světě, vyskytly se v novinách a časopisech po celém světě a hodně se o ní mluvilo. Donc là, Muybridge devenait un photographe, mais là il passait dans le monde des inventeurs scientifiques. Takže vlastně můj začíná jako fotograf, ale tímhletím se posunul do světa vynálezců. Et c'est-à-dire que là, il arrivait à montrer quelque chose que l'œil humain ne pouvait pas voir. A podařilo se mu ukázat něco, co je vlastně jinak nepostřehnutelné pro lidské oko. Et c'était la première fois que ça arrivait. A to se stalo poprvé. Donc, les gens étaient fascinés de voir ça, et les gens disaient, j'y crois pas, malgré tout. Takže vlastně lidé, kteří to viděli, byli tím fascinováni, ale pořád se našli lidé, kteří říkali, tak tomu já nevěřím. Donc Stanford a invité des journalistes, Takže Stanford pozval novináře et il a refait l'expérience avec l'appareil photo, a zopakoval ten experiment s fotografickými aparáty. et ils ont vu que oui, c'était bien la réalité, et le cheval courait comme ça. A novináři tedy viděli, že to opravdu je, že to je skutečné a že kůň běží tím způsobem. Donc Muybridge a fait le tour de l'Europe, des États-Unis, et il a fait des conférences où il montrait les photos qu'il a prises du cheval. A Muybridge tedy vlastně udělal takovou tour, cestu po státech spojených, po Evropě a všude mluvil o tom koni a ukazoval ty své fotky. Donc les plus grands peintres de l'époque, il y en a un qui est très connu, qui s'appelle Meissonier, il a redessiné certaines positions du cheval, parce que maintenant on ne pouvait plus dessiner comme avant la photo de Muybridge. Takže vlastně někteří malíři v té době se tím inspirovali, a obzvlášť jeden, který byl tehdy velice známý, který se jmenoval Meissonier. A vlastně, když kreslil se obrazy, tak převzal některé pozy těch koní z těch fotografií, protože už po tom fotografování nebylo možné malovat ty koně tak, jak se to dělalo předtím. Donc aujourd'hui, quand on se promène dans un musée et qu'on voit un cheval qui est dessiné comme ça, on sait que c'est avant 1874. Takže když vlastně jdeme do muzea nebo do galerie a vidíme koně, který má roztažené nohy, tak je jasné, že to je obraz, který byl namalovaný před rokem 1874. Donc après, Muybridge a continué à prendre des photos d'humains, d'animaux, et il a utilisé sa technique pour faire énormément de séquences d'animation. A když potom pokračoval a dělal fotografie lidí, různých zvířat a pořád používal tu techniku a udělal mnoho různých sekvencí. Donc sa photo est devenue une référence, et je suis sûr que Hergé a utilisé la photo de Muybridge pour dessiner ce cheval, par exemple. A vlastně to se stalo nějakou určitou referencí jeho fotografie a jsem si jistý, že když kreslil to obraz, tak se inspiroval fotografií koně od Muybridge. Même encore aujourd'hui, quand on regarde sur internet cheval ou galop, on tombe sur la célèbre photo de Muybridge. Ale i dnes, když se podíváme na internet a zkusíme si najít koně v trysku, tak celkem rychle se dostaneme k fotografii od Muybridge. C'est-à-dire qu'il a quand même dû inventer la photo instantanée
avant tout le monde pour arriver à faire son expérience. Takže vlastně byl první, který vynalezl fotografii jako momentku. Tout le monde photographiait avec un chapeau comme ça, et lui, il a réussi. Il a inventé l'obturateur, Schlag. A vlastně všichni lidi fotografovali s tím, fotografovali s kloboukem, ale jemu se díky tomu to podařilo vynalézt závěrku. Donc voilà, un grand scientifique. Après, il a fait beaucoup de conférences pour montrer toutes ces séquences d'animaux qu'il avait photographiées. Byl to jeden velký vědec, poté měl i mnoho konferencí a mnoho přednášek, na kterých ukazoval tyto lidi nebo lidi i zvířata v pohybu. Et par exemple, là, tiens, il y a de cheval, c'est pas mal ça. Takže tohle je taky z jeho fotografií, myslím. Il en a fait des centaines de voilà. A dělal stovky a stovky takových sekvencí fotek. Il a tout couvert. Et après, ce qu'il a inventé, parce que les gens ne voulaient pas le croire, il a inventé un projecteur. Potom, co vymyslel, protože lidé nechtěli věřit, tak vymyslel projektor. Donc quand j'ai fait des recherches sur Muybridge, déjà j'étais étonné de savoir toute sa vie. Mais en plus, il a projeté des petits films comme ça, 15 ans avant Edison et les frères Lumière. Takže vlastně jsem zjistil během výzkumu, které jsem dělal na Muybridge, že byl vynálezce projektoru a 15 let před Edisonem a před bratry Lumierovi, tak vlastně promítal něco jako krátké filmy. Alors aujourd'hui, Muybridge est encore un peu présent parmi nous. Dnes se dá říct, že Muybridge je ještě mezi námi trochu přítomný. Parce que souvent, quand on prend des petites photos, même avec nos iPhones, on entend le son de l'obturateur qui fait chic chic. A protože když fotíme i třeba s iPhony nebo s chytrými telefony, tak je tam určitý typický zvuk závěrky. Mais justement, le bruit chic chic, c'est l'obturateur qu'ils ont gardé, c'est le bruit de la photo. Mais voilà, il n'y a plus d'obturateur dans les iPhones, ça c'est certain. Takže to šlik je pořád ta závěrka, jenomže ta závěrka už teďka samozřejmě v iPhonech ani mobilech není, takže je to prostě jen to, co zůstalo jako zvuk typický pro fotografování. Et il est resté aussi dans certains types de films, certains effets spéciaux des films. A ty jeho výzkumy vlastně zůstaly nějakým způsobem, nebo ty jeho vynálezy v některých speciálních efektech nebo akčních efektech v některých filmech. Parce que dans Matrix, que tout le monde a vu, il y a cette séquence où il y a Nemo qui évite les balles. Et en fait, c'est des appareils photo qui sont alentour de l'acteur, qui sont déclenchés à toute vitesse. Protože v scéně z Matrixu, kterou asi všichni znáte, kdy se Neo vyhýbá koukat, tak to bylo focené, takže vlastně kolem herce byly dokola kamery, které se postupně jedna po druhé spouštěly. Donc voilà, c'est la même technique que Muybridge, sauf qu'ici c'est en rond au lieu d'être en ligne droite. Takže je to vlastně stejná technika, jako použil Muybridge, akorát ty aparáty nebo kamery jsou seřazené vedle sebe, nebo jsou, ale je to vlastně kolem dokola, takže to není v jedné linii. Et voilà, ça donne ça, c'est assez impressionnant. Et au final, ça donne cette incroyable séquence. Takže to bylo takhle seřazené a tohle je vlastně výsledek té sekvence. Donc malheureusement, on l'a pas. C'est pas un effet spécial qu'on appelle l'effet Muybridge, mais c'est le bullet time shot, je crois. Akorát se to bohužel nejmenuje Muybridgeův efekt, ale říká se tomu bullet time, takže to jsou vlastně malé koulky. Mais c'est la même technologie que Muybridge a utilisée. Ale je to stejná technologie, kterou používal Muybridge. Donc je vais terminer en vous montrant un petit peu comment je travaille. Ça c'est mon atelier. A vlastně nakonec bych vám rád ukázal trochu, jak pracuju. Pozval vás do svého ateliéru, tohle je můj ateliér. Fait que je partage, on est une dizaine d'artistes qui travaillent dans le dessin, pas que la bande dessinée, mais on est une dizaine. A je to vlastně sdílený ateliér, který sdílím s dalšími umělci, a nejsou to jenom animátoři, ale prostě umělci obecně. Ça c'est mon petit coin, je travaillais sur Muybridge à l'époque et je travaillais sur papier toujours. A tohle je můj pracovní stůl, můj koutek, na kterém pracuju a pořád i dnes pracuju především na papíře. Après je scanne et je le mets sur l'ordinateur, mais au début c'est toujours sur papier. Pak to naskenuju a dávám to do počítače, ale začátek je vždycky právě na papíře. Je dessine avec de l'encre de Chine et des plumes, voilà, du matériel assez à l'ancienne un peu. Takže pořád používám jakoby klasický materiál, klasické nástroje. Une fois que c'est scanné, je dessine d'abord mon dessin en bleu. První nakreslím obrázek modrou. Et après je mets l'encre de Chine dessus. A potom to pokryju koustem, nebo udělám druhou koustovou.
Après, je scanne en couleur Poté to naskenu et ça me permet d'enlever le bleu très facilement. a to mi když vlastně naskenu barvy, tak můžu ten modrý podkres smazat. Et avant, je gommais, j'effaçais, et ça prenait un temps fou. Protože předtím jsem to normálně gumoval a mazal, ale to zabralo strašně moc času. Donc après, il y a l'ombre, Pak přidám stíny, le noir, et puis voilà la couleur qui finalement est très simple pour cet album parce que c'est que du sépia. a nakonec jsem tam dodal i barvu, což je v této knize velice jednoduché, protože je to v podstatě jen zabiová. Donc voilà, donc après, moi je travaille, le matin je prépare le texte et plus ou moins la page comme elle sera dessinée. Vlastně ráno začínám tím, že si připravím texty a některé stránky. Et l'après-midi, là je fais le dessin en bleu et le dessin à l'encre. A odpoledne přecházím k kreslení, takže první modré pero a potom inkoust. Donc voilà, donc quand je travaille bien, j'arrive à faire une page par jour, ce qui est un bon rythme. Když se mi podaří pracovat tak, jak bych si přál, tak to odpovídá zhruba stránce denně. Là pour Muybridge, c'est 200 pages et ça m'a pris à peu près 2 ans pour le faire. Můj bridge má vlastně 200 stran a práce na něm mi zabrala asi 2 roky. Il y avait une partie de recherche, mais mais je faisais un peu la recherche en même temps que les dessins. J'aime bien faire un peu tout en même temps. Vlastně nějaký čas zabral i výzkum nebo dohledávání, ale já mám rád dělat více věcí najednou, takže většinou jsem zároveň kreslil, zároveň jsem tomu dohledával další věci. Ben voilà, moi pour ma présentation, c'est ce que je voulais vous montrer. Takže tohle byla moje přednáška, prezentace, to je to, co jsem vám chtěl ukázat. Voilà, je ne voulais pas prendre trop de temps. S'il y a des questions, je suis ravi de parler des autres albums ou même ou de celui-là tous en détail, si vous voulez. A jestli máte otázky k tomuto, k této knize nebo jakékoliv jiné, tak se rád na ně odpovím. Merci. Est-ce que je peux en français ou en tchèque tout ça? En français, je vous traduire. Comment vous avez trouvé l'amour pour BD? Jak jste vlastně se zamiloval do komiksu, nebo jak jste se dostal k lásce k komiksu? Alors, moi je viens de Québec en fait, donc ma langue maternelle c'est le français. Et on avait toute la bande dessinée qui venait de France et de Belgique. Vlastně pocházím z Quebecu, takže z frankofonní části Kanady. Moje mateřská řeč je francouzština a měl jsem vlastně k dispozici všechny možné komiksy, které vlastně přicházejí z Francie a z Belgie. Donc, dans le monde francophone, la bande dessinée est très présente. Culturellement, c'est très fort. Vlastně v frankofonním světě je komiks hodně přítomný a je to něco, co je významné pro náš kulturní okruh. Je lisais Astérix, Lucky Luke, Tintin et tous ces grands classiques. Četl jsem Asterixe, Šťastného Luka, Tintana a všechny tyto velké klasické komiksy. Et aujourd'hui, en France, il y a 7000 bandes dessinées qui sont éditées chaque année. A dnes je ve Francii 7000 komiksů, které se vychází každý rok. Ouais. Donc quand je dis 7000, c'est-à-dire il y a les mangas japonais, il y a les comics américains et il y a tout ce qui est franco-belge européen. V tom čísle jsou samozřejmě jak japonské manga, tak komiksy americké, ale vlastně i ty, které pochází z té francouzské tradice. Donc c'est vraiment énorme, c'est présent dans la culture du monde francophone. Takže to je něco, co je opravdu významného a velmi silně přítomného ve frankofonní kultuře. Donc moi j'ai toujours dessiné, j'ai toujours lu de la bande dessinée et j'ai jamais arrêté de dessiner. Et après j'ai fait des études dans l'animation. Takže vlastně já jsem si vždycky rád kreslil, vždycky jsem četl komiksy a kreslení mě už neopustilo a potom jsem pokračoval ve studiu, dělal jsem studium animátorství. Et j'ai commencé à faire un peu les deux en faisant des histoires courtes pour des magazines de bande dessinée en France. A začal jsem vlastně s tím, že jsem kreslil krátké komiksy pro časopisy komiksové ve Francii. Et petit à petit, les histoires courtes sont devenues plus grosses, c'est devenu un livre, 2 livres. Et après, j'ai eu de la chance parce qu'il y a celui sur la Corée du Nord a tout de suite très bien marché. Et là, je me suis dit, tiens, je peux peut-être faire que de la bande dessinée et arrêter le dessin. A vlastně potom jsem z těch krátkých příběhů se začaly stávat delší a měl jsem štěstí, protože hned první kniha, kterou jsem vydal o Severní Koreji, se velice dobře prodávala, takže jsem si řekl super, tak třeba můžu dělat jenom komiksy a nemusím už pracovat v animaci. Bon, je vais poser une autre question. Comment êtes-vous arrivé, disons, dans cette orientation
thématiques, c'est-à-dire Corée du Nord, et puis Jérusalem, etc. Woolbridge est quand même un changement, puisque vous prenez notre personnage. Et là, c'est, disons, une topographie, sociologie, etc. Otázka zněla vlastně, jakým způsobem dospěl pan Delisle k výběru těchto témat, protože předtím dělal Severní Koreu, Čínu a tak dále, to vlastně bylo, řekněme, jako trošku sociologie, trošku reportáže a až s tím můj blíčem je to změna, že se najednou věnuje osobnosti, ale spíš jakým způsobem se dostal k té topografii lomeno sociologii. Moi, mon travail dans le dessin animé m'a amené à aller dans différents pays. Moje práce v animaci, nebo skrze svoji práci v animaci jsem se dostal do různých zemí. En Chine et en Corée du Nord. Do Číny a do Severní Koreji. Donc de ces voyages, je suis revenu en ayant pris des notes. A z těchto cest jsem se vrátil s poznámkami, které jsem si dělal. Et avec ces notes, je me suis dit, tiens, je pourrais peut-être faire des petites histoires avec ça. A na základě těchto poznámek jsem si říkal, fajn, z toho bych mohl udělat nějaké krátké příběhy. Donc c'est devenu un livre sur la Chine, et après il y a eu, après je suis allé en Corée du Nord et j'ai fait le livre sur la Corée du Nord. Takže vlastně z toho stala kniha o Číně a pak jsem byl v Severní Koreji a udělal jsem knihu o Severní Koreji. Et après, dans ma vie, ma compagne travaillait pour Médecins Sans Frontières. Et, oui, vlastně pak se do toho zamíchal osobní život, protože má manželka pracuje pro Lékaře bez hranic. Donc je l'ai suivi dans différentes missions. Et de la même façon, j'ai pris des notes et en revenant, je me suis dit, tiens, je peux peut-être raconter ça. Takže jsem ji doprovázel na mise, na kterých pracovala a stejným způsobem na těch jejich misích jsem si dělal poznámky a když jsem se vrátil, tak jsem si toho dělal komiksy. Donc voilà. Après, on a arrêté de voyager et là, je me suis dit, tiens, il y a des livres que j'aimerais faire, que je vais pouvoir me permettre de faire. A poté jsme přestali cestovat, takže jsem si říkal, tak teďka mám nějaké další nápady na knihy, které bych mohl dělat a na které tam mám teďka čas. Parce que quand on fait de la bande dessinée, on a beaucoup de liberté. Moi, si demain je veux faire un livre de science-fiction, je peux commencer demain. A vlastně v komiksu máme svobodu tvůrčí, tak kdybych si řekl, zítra chci začít dělat sci-fi, tak není důvod, kdyby to neměl dělat, kdyby začít. Donc j'ai fait des livres sur les voyages et ça m'a beaucoup plu, mais je suis content d'essayer d'autres livres et j'avais envie de raconter une biographie comme celui de Woolbridge depuis très longtemps. A vlastně dělal jsem nějaké knihy o cestování, ale teďka jsem mohl udělat něco jiného a rozhodl jsem si, že budu vyprávět příběh pána Woolbridge, který mě už dlouho zajímá. Voilà, j'ai fait l'histoire de quelqu'un qui a été kidnappé, qui s'appelle Christophe André. Et ça fait longtemps que je voulais. Après les livres de voyage, je me suis décidé de le faire. J'y ai pensé pendant 10 ans. Ça s'appelle S'enfuir. A vlastně udělal jsem ještě jinou knihu o člověku, který se jmenoval Christophe André a který byl obětí únosu. A ta kniha se jmenuje S'enfuir, což znamená jako utéct nebo uprchnout. Oui, là c'était la première fois que je faisais parler quelqu'un d'autre et je trouvais ça passionnant de ne pas être au premier plan, mais juste de raconter, d'avoir une narration et d'avoir quelqu'un d'autre que moi en premier plan. A vlastně s tím Christophem André to poprvé, co jsem nechal mluvit někoho jiného a to mi to vlastně bylo hrozně zajímavé nechat mluvit někoho jiného a být jenom v pozadí a jenom vlastně kreslit a vyprávět příběh. Donc lui c'est quelqu'un qui a travaillé dans l'humanitaire, donc je l'ai rencontré avec Médecins Sans Frontières. Ten Christophe André vlastně pracoval jako humanitní pracovník, jako pracovník pro humanitární aktivitách a já jsem ho potkal v souvislosti s Lékaři bez hranic. Donc le gars, la première mission, il fait 3 mois et il se fait kidnapper. On vyjel na první misi, která měla trvat 3 měsíce a hned ho vnesli. Il reste enfermé 3 mois. 3 mois? A další 3 měsíce zůstal zavřený. Et après, il a réussi à s'échapper. A poté se mu podařilo uprchnout. Il était en Tchétchénie, donc c'était compliqué, il a réussi. A bylo to v Čečensku, což bylo komplikované, ale povedlo se mu utéct. Donc voilà, après, c'est ce que j'aime dans la bande dessinée. Après, j'aimerais bien faire. Là, j'ai fait un western. Un jour, j'aimerais bien faire de la science-fiction. Et voilà, je peux changer très facilement. C'est ça qui est chouette avec la bande dessinée, c'est très simple. Voilà, il me faut du papier, un crayon et c'est tout. A vlastně komiksy jsou jednoduché, protože mi stačí jenom papír a tužka. A dělal jsem
tohle jsem dělal western, můžu dělat sci-fi, nebo si můžu vybrat jakýkoliv jiný žánr. Já jsem se chtěl zeptat, Muybridge taky udělal slavnou teda fotku, jak ten akt dámský sestupuje ze schodu. A existuje zase slavná malba od Duchampa, akt sestupující ze schodu. Jestli, nevím, jestli tam nebyla přímá inspirace. Alors Muybridge a fait une photographie qui est très fameuse à l'époque, c'était une dame nue qui descend des escaliers. Et Duchamp a fait aussi la peinture d'une dame nue qui descend des escaliers. Donc est-ce que vous savez, est-ce qu'il y avait une inspiration? Est-ce que Duchamp connaissait l'œuvre de Muybridge? Oui, Duchamp connaissait l'œuvre de Muybridge et il a même dit qu'il s'était inspiré des photos de Muybridge. Ano, Duchamp to dílo znal a dokonce i řekl, že se tím inspiroval tím Muybridgem. Et il y a Francis Bacon aussi qui s'est inspiré des photos de Muybridge. A taky Francis Bacon se inspiroval Muybridgem. Et il y a Philip Glass qui a fait un opéra sur l'histoire du meurtre de Muybridge. A Philip Glass udělal operu, která se týkala toho, když ten Muybridge někoho zavraždil. Ça s'appelle The Photographer. A jmenuje se to Fotograf. Et, mais ça, je ne l'ai pas mis dans le livre parce que c'est contemporain. Donc je l'ai lu, mais je ne savais pas la place dans la bande ici. Ale to se v mojí knize nevyskytuje, protože to je vlastně víceméně současná historka a to už je mimo rámec té mojí knihy. Il a même inspiré le clip du vidéo de YouTube qui est très beau d'ailleurs, mais qui fait qu'avec les photos de Muybridge. A inspiroval taky jeden klip YouTube, který je velice hezký a který je udělaný jenom z fotografií o Muybridge. Je ne sais plus le morceau, mais c'est YouTube. Okay. Donc je vous remercie. C'est très joli. Alors, est-ce que vous considérez Muybridge comme votre prédécesseur en quelque sorte? Parce que vous avez travaillé dans l'animation et Muybridge, est-ce qu'il peut être considéré comme le père fondateur de l'animation? Ptal jsem se, protože pan Liesl pracoval v animaci, tak se považuje vlastně Muybridge jako za otce zakladatele moderního animovaného filmu. Alors, on peut considérer qu'il est le père du cinéma, mais de l'animation, ça serait plutôt quelqu'un d'autre. Můžeme říct, že Muybridge je otec spíš filmu, ale v animaci by to byl někdo jiný. Et moi, c'est ce que j'ai aimé de découvrir en travaillant sur Muybridge, c'est que on peut aller de Muybridge jusqu'aux Frères Lumière, et on peut faire le lien de tous les gens qui ont travaillé sur le cinéma. A to, co se mi na tom líbilo, když jsem vlastně objevoval Muybridge, je, že se dají najít vlastně linky nebo pokračování od Muybridge až k bratřím Lumieru a vlastně zahrnout do toho všechny postavy, které se zabývaly filmem v jeho zakladatelské fázi. Et le cinéma, ça va très très vite, parce que quand Muybridge meurt en 1903, Charlie Chaplin, il est adolescent, il commence à faire des films. A vlastně film začal se rozvíjet velice rychle, protože Muybridge umírá v roce 1903, kdy je vlastně Charlie Chaplin v pubertě a už v té době začal točit první filmy. En l'espace de quelques années, le langage du cinéma, en 10 ans, s'est transformé et est devenu ce qu'on connaît aujourd'hui. C'est allé très très rapidement. A během 10 let se filmový jazyk vlastně proměnil a proměnil se v něco, co známe dnes, takže tam došlo k velice rychlému boomu. Mais pour les dessins animés, c'est une autre filière en fait. Ça serait plutôt, je le mentionne dans le livre, ce serait plutôt Émile Reynaud. Ale animace to je trošku jiná cesta, jiná filiace, spíš přes Émila Reynauda. Mluvím o tom trochu ve své knize. Donc en France, il y a des professeurs de cinéma qui utilisent la bande dessinée. On m'a dit l'autre fois, donc j'ai fait. A v Francii jsou profesoři dějin filmu, kteří používají můj komiks jako učební pomůcku, jednou mi to říkali, mám z toho velkou radost. Mais c'est là qu'on voit la transformation qu'a eu la bande dessinée, parce que quand je fais des dédicaces, je rencontre des professeurs de lycée et de collège. Vlastně můžeme se dívat i na to, jakým způsobem se proměnil komiks, protože když píšu komiksy, tak se stýkám s profesory, ať už z gymnázia, ze středních škol nebo z vysokých škol, které se zabývají animací a komiksem a filmem. Il y en a beaucoup qui utilisent le livre sur la Birmanie ou sur Jérusalem comme matériel pédagogique.
A mnoho z nich používáme knihy o Barmě a nebo o Jeruzalémě jako učení pomůcky. Donc ça a beaucoup changé, parce que quand j'étais jeune, la bande dessinée, ça venait pas dans les classes d'école. A tady vidíme tu změnu, protože když jsem byl mladý, tak rozhodně se komiksy nepoužívaly jako učení pomůcka. Nepoužívaly se na školách. Maintenant, au collège et au lycée, les professeurs utilisent des bandes dessinées comme matériel pédagogique. Ale dnes je na středních školách celkem běžné, že se komiksy používají jako učení pomůcka. Donc un jour, il y a ma fille au collège qui a eu à lire Pyongyang. A moje dcera taky měla na gymnáziu nebo na nižším gymnáziu moji knihu o Pyongyangu. Elle avait 15 ans, je crois. A měla asi 15 let tedy. Donc elle m'a dit, papa, on a Pyongyang à lire à l'école. A říká mi, tati, podívej, měli jsme ve škole tu svoji knihu o Pyongyangu. Donc elle l'a pas lu. A to nečetla. Elle m'a donné la fiche lecture à remplir. A dala mi jenom záznam o četbě, abych jí to vyplnil. Et j'ai eu tout bon. Et j'ai eu tout bon. A udělal jsem to. Zajímalo by mě, jaká byla jeho cesta vlastně k té současné kresbě, jestli třeba začal jako prvně napodobováním nějakých kreslířů, jak se dostal k té současné kresbě, proč zvolil vlastně tento typ jako té barevnosti, že není plnobarevný, to je jako tak jeden dotaz. A vzhledem k tomu, že zmínil rodinu, tak jestli ještě naváže na ty jeho knihy z dětky třeba z období teenager. Alors, deux questions. D'abord, comment vous avez procédé à cette technique? Est-ce que vous avez imité d'autres auteurs? Pourquoi vous avez choisi ces couleurs? Ou ce choix des couleurs? C'est la première question. Et l'autre question, est-ce que vous voudrez continuer votre livre sur, sur la paternité, par exemple sur la période de l'adolescence de vos enfants? Alors pour les couleurs, je peux répondre. J'ai pris les couleurs des photos de Woodbridge. A co se týče vlastně barevnosti, tak jsem používal barevnost, která se používala na Woodbridge, nebo převzal jsem barevnost z Woodbridgeových fotografií. Donc je suis allé chercher les couleurs de cette photo. Já jsem to spíš myslel obecně, že v jeho tvorbě volí místo jako celobarevných komiksů, že spíše vždycky dvoubarevný. Et plus généralement, pourquoi vous choisissez toujours dans vos bandes dessinées juste 2 ou 3 couleurs? Ben, j'aime bien quand c'est simple, les couleurs. Líbí se mi, že to je jednoduché. Prostě. En fait, mon texte est simple, mon dessin est simple et j'aime bien que la couleur soit simple. Protože způsob, jakým kreslím, je jednoduchý. To, co píšu, je jednoduché, takže bych byl rád, aby ten barevný výraz byl také jednoduchý. Et après, le livre sur les enfants, eh ben, de faire de l'humour sur les enfants, quand c'était tout petit, ça marchait bien. A co se týče knihy o dětech, vlastně je celkem jednoduché dělat vtipnou knihu o dětech, když jsou ty děti ještě hodně malé. Parce que c'est toujours assez mignon quand ils sont petits, ouais. Protože to je vždycky dost milé, když jsou malí. On m'avait dit, tu verras, quand ils seront adolescents, ça sera très drôle. Říkali mi, počkej, až budou v pubertě, to bude trestné, ne? Mais je n'ai pas trouvé matière à faire de l'humour, et là, ils sont plus grands, donc il n'y a pas le côté mignon. Alors, ça s'est arrêté avec la petite enfance. Ale vlastně mi už tolik vtipné nepřišlo, už to nebylo ani tak rostomilé, takže vlastně už nemám ten materiál pro to, abych mohl dělat tyhle historky. Mais j'aime bien que ça soit des phases, c'est-à-dire que j'ai fait 4 livres sur les voyages, j'ai fait 4 livres avec mes enfants, humoristiques, et je ne sais pas, peut-être que je ferai 4 biographies, là j'en ai fait une, mais j'aime bien avoir des cycles comme ça. Ale já jsem rád, když v mojí práci v mém díle jsou nějaké cykly, měl jsem 4 knihy o cestování, pak jsem měl 4 knihy o dětech a teďka je to sice první životopis, ale možná ani poslední, možná teďka budu nějakou fázi, kdy budu dělat komiksové životopisy. Comment percevez-vous le rôle de l'intelligence artificielle dans votre création? Ah oui. Jak vlastně vnímáte roli umělé inteligence v tvorbě? Alors pour le dessin, quand on voit ce qu'on arrive à faire avec l'IA, c'est vraiment très impressionnant. Vlastně co se týče kreslení samotného, tak výsledky, které lze dosáhnout s umělou inteligencí, jsou ohromující. Je crois que bientôt, savoir dessiner pour faire de la bande dessinée, ça ne sera pas nécessaire. A myslím si, že brzo nebude nutné mít kreslit, proto aby člověk mohl vytvářet komiksy. Mais il faudra savoir raconter une histoire. Ale jiná věc je vyprávět příběh. Et la limite que je vois dans la narration, c'est l'humour. Parce qu'on peut demander à une IA de faire une blague, ça marche pas.
A vlastně ten zásadní limit, zásadní hranice je způsob pro humor. Protože samozřejmě se můžeme zeptat umělé inteligence, aby nám nebo dát jako úkol, aby vytvořila vtip, ale moc to nefunguje. Donc l'IA est très bonne pour recopier. A umělá inteligence je skvělá pro kopírování a pro kopírování. Je crois qu'elle pourra faire des bandes dessinées de western très très facilement. A myslím si, že dokáže velice jednoduše dělat například komiksy o western nebo westernové komiksy. Mais pour avoir quelque chose d'original qui sort du commun, on dit ah ça c'est nouveau, ça c'est intéressant. Je crois pas que ça va être compliqué. Ale kdyby to měla vytvořit něco, co je nového, originálního, co se řekne, to je něco jako úplně neobvyklého, tak si myslím, že tam by to šlo mnohem hůř. Par contre, ça aide beaucoup les gens qui écrivent, qui font des scénarios, parce que ça apporte des fois beaucoup d'idées. Ale pomáhá to samozřejmě lidem, kteří píšou, copywriterům nebo těch, kteří vytváří scénáře, protože to přináší spoustu nápadů různých. Bon, enfin, moi je n'en sers pas, hein, je n'ai même pas d'abonnement chez ChatGPT. Ale já to nepoužívám a nemám ani předplatné od ChatGPT. Mais dans l'atelier où je suis, j'ai un camarade qui fait des scénarios et il s'en sert pour faire brainstorming. Ale v našem ateliéru, v kterém já kreslím, tak mám jednoho kolegu, který vlastně píše scénáře a používá AI pro brainstorming, pro získávání nápadů. Et aujourd'hui, par exemple, il y a une série qui s'appelle Les Tuniques Bleues. Je vlastně seriál, který se jmenuje Modrá tunika. C'est une vieille série et qui existe toujours. On est rendu au tome 65. Která je nebo je to vlastně série, která už má 65. díl. Je crois qu'on pourrait demander à une IA de faire le tome 66. A myslím, že není žádný problém, aby umělá inteligence vytvořila díl 66. Je crois que ça marcherait aussi bien que les tomes 65 et 64. A tam si myslím, že to bude fungovat úplně stejně, že to bude stejně dobré jako díl 64 a 65. C'est le même dessinateur qui a 84 ans qui les dessine. Protože je to stejný 80letý kreslíř, který to kreslí celou dobu. Et son dessin est de moins en moins bon. A tím pádem vlastně úroveň jeho obrázku postupně klesá s každým rokem. Je crois que l'IA pourrait faire mieux. En mettant toutes les bandes dessinées qu'il a fait. A myslím si, že kdyby ta umělá inteligence vlastně základě všech komiksů, které udělal, to skopírovala, tak to udělal už než on v té základě. Donc pour ce genre de projet pas trop créatif, l'IA pourra faire beaucoup de dégâts pour les artistes. Takže vlastně co se týče těchto, řekněme, méně kreativních projektů, tak tam může AI udělat spoustu škod umělcům. Mais pour l'humour, la créativité et la nouveauté, l'IA elle pourra rien faire. Ale co se týče možností humoru, kreativity a originality, tak tam má pořád umělá inteligence své limity. Ale uvidíme. Voilà, il ne me reste plus qu'à vous remercier de votre attention. Takže jsem vám chtěl poděkovat za vaši pozornost. Moi, je vais m'asseoir là-bas, je crois, et ceux qui veulent se faire dédicacer leur livre. A já tam budu sedět a dobudu podepsat knihu, tak ať si za mnou staví. Voilà. Merci.